Vítám vás u tohoto návodu, ve kterém si ukážeme, jak můžete propojit Epic Games účet s PlayStationem. Nejprve se otevřete prohlížeč a běžte tam na stránku epicgames.com. Na stránkách Epic Games poté klikněte na přihlásit se a zde se přihlašte k vašemu Epic Games účtu, který používáte na počítači. A když budete přihlášeni, tak následně v menu klikněte na aplikace a účty, nahoře vyberte možnost účty a zde najdete až na PlayStation. A klikněte na propojit. Následně klikneme na propojit účet, přesněte nás to na stránky PlayStationu a zde se přihlásíme k účtu, který budeme chtít propojit. Následně potvrdíte propojení a vrátí vás to zpátky na stránku Epic Games a budete mít propojený Epic Games účet s PlayStationem.